Je, my už točíme. Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u tohohle, u této krátké pozvánky nebo informačky, říkejte si tomu, jak chcete a jak jste ještě možná poznali z názvu, většinou to tak bejvá, tak vlastně tahle ta informačka neboli pozvánka se týká toho, že příští sobotu, což znamená, tady se pám do kalendáře, tak příští sobotu, což znamená 25.6. bude opět na mém YouTube kanále od 13. Ne, počkej, pardon, omlouvám se, od 14.00 bude probíhat livestream, takže doufám, že tam dorazíte, budeme pokračovat v tom, co jsme udělali v minulém livestreamu, čili to znamená v tom našem vedlejším projektu, zase budeme pokračovat s tou jeho stavbou, vůbec jsem tam nehrál za kameru, takže je to tam, jak jsme to opustili a říkám, doufám, že dorazíte. Dneska tady tu informačku točím v podstatě týden předtím. Dneska máme pátek 17. června, teďka jsou 2 hodiny odpoledne, takže vlastně nějak za 8 dní. Až teďka vydám tady tu informačku, což bude nějak v průběhu příštího týdne, počítám, že zhruba v úterý bych ji mohl vydat, takže no, zhruba tak v úterý vydám, takže teďka už tady dole v popisku videa budete mít odkaz na ten livestream, už vytvořenou událost, takže se tam můžete podívat, můžete se tam třeba s někým psát v chatu, budete to už mít prostě vytvořený a už vám tam bude tak hezky odbíhat od počet, než začne stream přesně. Takže ještě jednou připomínám, příští sobotu 20. června od 14.00 livestream na mým YouTube kanále. Tak a to bude pro tady tu informačku všechno, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám líbila a zase někdy... Ahoj.